Takže čus, tady je Skela.cz A Skeleska. a Broken TVP. Ja. A dneska jsme na Game Teame, na serveru a On to na furt parkouru. on to furt léta ten moderátor. To nevadí, už to je v pohodě. Já můžu taky, tak nemůžu lítat. No tak na co půjdem? Někde kde nejsou hráči, třeba na Ghost, tady, pojďte. OK, tak pojď Ghost. Ghost? Počkej, Yeah. Ghost. A tady jsem teď ještě budou chodit. Aha, ale mi to tak. Ale jsem tak parkourista dobrý, tak co? Takže easy parkour úplně nice. Jo, vážně jo. Ty to je úplně jednoduchý. No není. Čo vám? Vy jste na tom Ghost Jo. a vidíte mě. No, viděl jsem tě. Já už jsem tě neviděl, já už tě nevidím. Tak jo, já už jsem u prvního checkpointu. Co? Padl jsem jenom jednou zatím. To mě hodně naštvalo. Ten první plán. Tak jo, já už tam za chvíli budu. Už jsem checkpoint. Já pořád paděhám. Yes, checkpoint. Já už za chvíli budu na konci. Já se snažím totiž vždycky na mapách dát rekord. Nebo obvykle jsou tu číci, kteří si ten No, pojď. Ne! Do prdele, já už jsem tam byl. Úplně poslední část, já jsem mohl přeskočit. Ne. Já už jsem byl úplně na konci a já jsem, než se rozběh na tom konci. Hop, jsem taky z prvního checkpointu, yes! My jsme tu všetci. No to je tam bude už nahád. Budu první, yes! Ne, nebudeš. Nebudu. Takhle, Lucky. ty 4 tě dohádali. Aha. Jerry, ty si pak... On mi prostě zabere cestu. Já mi nějaký lízard. Lizard. Nech to dát. Fuck! Ježiš, všetci. Bože. Hej, aha, už je to ten moderátor. Tak teda. Ona chce jenom zbírovat. Oni věřte. Ne, já jsem tak. Kdo to dneska ještě? Jerry to dá. Jak mi to skáče? Už jsme na konci, hej. O, jak to vážně. Já Dal bych jsem to tam. skáču jak vůbec. No. Já jsem preskočil. Rekord mapy 1,2 sekundy. Co? Čo? No to jsou ty hacksy, kteří si to hackujou, anebo prostě moderátor. Takže... Můj čas 135 sekund. Aha, Mohl jsem to dát rychleji, kdyby jsem nespadl. No tak teď by jsem šel, až to Ještě dodělá. to dáme my. Jo. Alebo ještě to musí dát jeden z nás prostě. Hele, to já to zkusím dát znova, tak já tam jdu. Rokem ty si to dal. Ne, ale už to dávám. Tak já tam jdu, jo, na ten Ghost. Jsem na Ghostu zase. A vyhrál jsem to. Super, ok, tak už se můžeme Jo, odpojit. takže lomeno. Hele, dosáhl jsem dobrého osobního rekordu, to je celá ty, když jsem tady nehrál. A aký? Tak jo, na co teď půjdeme? Já bych teď dal P. Já bych som dal teraz to. Dáme Pčko, dáme teď P. To je něco jako... ne, tak ne. Tady jako jsou různý ty mapy. Počkej, kde? Já tě nevidím. Jdi k tomu velkému, tak nechoď tam. Já myslím, že to je rozdělený na hardcore map a takhle. Tak běžte zpátky. Ok, tak pojďte na... Fortress. OK, jsem Já tam. teraz nevidím. Že? Já rychle skáču. Fuck. Hej, mě, když si... Já jsem taky spadl. Cože, mě to nejde na Fortress, tak počkej, odpojte se. Jo, jde to, musíš zkusit to znova. Ale mě to prostě nejde. Prostě na to klikej. Jo, půjde to. Fortress je úplně super, protože tady to je úplně nice vyshaderovaný. Je krásný. No, to teda jo. Počkejte, že já už jsem někde Hej, mě se to... Aha, já jsem se... Fuck. A já jsem dál, hodně dál. Já vím, já tě viděl. On se k tobě dostal. Ale nejde, mě to furt Ha, ukazuje... spadnu.
Aha, já to musím dát toto. Já musím dát toho ghosta. Jdeme na ghosta. Napiš lomeno paleave. Jo. Aha. No aha. Už jdem na fortress. Jdi na fortress. Tak jo, tady jo. Sakra, to mi ten nejde. Fakt. Rychlej do Ještě někdo není u prvého checkpointu. Já ještě nejsem a to je hodně divný. No, já jsem za tebou teď. Fakt. Ty vole, já vždycky... To nejde! Mě vždycky vleze ten nějaký, někdo mi vždycky vleze do mýho záběru. Já. Dal. No, já jsem to dal, ale jenom jednou. Jsem tam už. Já tady už, hej, choď. Ne! Okay. Tenhle fortress jsem ještě nikdy nedal, ale Ghost Hele, už jsem dal. To máš natočené, dostaneme tam všechno. A už myslím, že jestli my natáčíme, tak dostaneme ban. Jo, za to, že natáčí. Do prdele! Dragons. Klikneš na kompas a dolů máš Dragons, čierne vajce. No a server 1. Tak jsem na něm. Chceš tu taky? Hej, si tu. Hej, tu si, pojď za mnou, to som já, hej. Ale ne, pojď. Som dole, skoč dole. A ještě predtým, ako sa tam rozbehneš, tak poď. Kde se? No tu. Stoj, ne, tam neskáč. Musíš shift, ja ti to vysvetlím. Drž shift a keď poviem... Ja ťa nevidím. Ja som tu vedľa teba, za tebou.
Ty si akože fakt taký že tu. Já už tě vidím, protože ty si furt okolo. Musíš držať shift a jdeš za mnou, ale furt drž shift a poď za mnou. Tak, tu postavíš sa sem, kde som ja, na tento blok. A plus shift a skáč. Jsme tu, ok. A teď jsme asi v tom, ne, ještě to taky. Za 50 sekund. A mám tu takovou tu sekírku. No má. Môžeš si vybrať luk alebo sekera. Tam skáčať asi nemám. Áno. Ale môžeš ako, z začiatku je to napad, pretože každý tam hodí tamtu, čo svieti a prilákáva drakov, to je fakt A to horor. si může jakože jak koupit. VIP. Aha. Na mém plecu to máte. No, takže... Hej, ináč tu môže... Aha, oni už tie kone zobrali. Hej, ja zabijem toho koňa. Poď zabiť ich kone. Tam je nějaký kůň. Poďím zabiť kone. Trololo. Zabiť, oh, okej, tento je mŕtvý ešte tohto. No. Už to bude jedna z aut. Okej, už hráme, okej. Takže bacha na tých drakov. Jo, já jsem To není dobrý. já jsem na... Ja viem, ja ťa vidím. Ok, ja si idem skryť. Nyní můžeš použít svůj čip. Ale bacha, lebo to sekera vystreluje. Se mnou, jo, ne, někdo... Ja viem, ja ťa vidím. Ja som tu dole, vľavo. Vľavo dole. Jo, pojď, já si tam zase. Ty vole, práve ma zobral drak. Hej, ináč vám podobralo celú väžu. Hej, tu som. Čau. Tu som. Ja. Ok, on musí ísť hore, pretože by ma to tam zabilo. Já už tě vidím. Ja mám jedno hub. Já mám 3 a nehýbám. No ale to healuje dosť pomaly. Jo, už to vidím. Ale zatím jsem třetí. A ty jsi druhej. Ty musíš umřít. To není o tom, že kolik, alebo hej. Ja neviem. Dobrý. Toto někdo ke mně přijel. No tak to ste v háji, pretože si nás našli draci. Ja som mŕtvy. Co mě zabil pác? No aj mňa. Ok, tak dáme ešte jednu. Jo, tak jo. Protože A ja si tentokrát dám toho lukostrelca. A to můžu dát jak? Obchod? Vyber si kit a tam máš lučišník. A můžu si koupit ty boty? Lomené tokens. Já jsem si koupil boty a jablíčko. Okay. A výběr dragon. Vyber si kit. Ja som si dal lukostrelca. Světlice. Jo, už ho mám taky. Ok, tak možno. Budeme strieľať po drakoch. Tak, Nie, tak. počkej, shift. Tento. Wow, sme tu. Hej, toto je moja najobľúbenejšia mapa. Já jsem si koupil nějaký boty a zlatý jablíčko, co to dělá? No veď to dostaneš. Hej, A to mám jako navždy, nebo? na jednu hru. To zlaté jablko, keď zješ, tak to ťa doregeneruje a tie dia, tak to máš Feather Falling Nejsou 3. tu žádný koně. No nie sú, ale skryj sa do týchto súdov, tie sú najlepšie proste. A musíš shiftovať, keď prídu. A nestrieľaj po nich, iba keď pôjdu na teba, to ich akože odpudíš proste. Já vím, já to znám, koukám na video. Ok, ja. Mám zlaté já mám volně Feather Falling boty, jsem si koupil Feather Falling 3. Hej, aj te, to si robíš srandu. No tak je to asi to nejblbější místo. Teba zabil. Jo. Tak já si zatím koupím pro tuhle hru, tak dáme ještě jednu a poslední. Jedna a posledná. A dneska teď si vemu sekeru, protože jsou to nejlepší. No poď. A jo, už tam jdu. Takže kde se? Tu som, ja už tu shiftujem. Kde? Tu som, za tebou. Na tebou, Jerry, ty si akože fakt slepý.
Na teba ešte aj búcham za tebou. Otoď Já sa. nikoho... Jo, Otoď aha. sa. Otoď sa. A na tento blok. A skákat. Hej. O, kámo. Já se podívám. Já se sem zkusím zapnout ty. To je najlepšie sem. No ale asi na tom videu nic nebudeš vidět, tak to nemůžu zapnout, škoda. Ale jako viděli jste, jak to je pěkný s tam těma. Počkat, no tak to se nehýbe, no tak to zapnu tohle, zkusím tu 1.8. Za chvíľu začíname. Ja budem kempiť. Kde seš? Jo, tak já si zapnu tenhle shader. A ja si Jo. Ja som si dal... Asi nic teď nebudete vidět, ale já musím najít správný shader, aby na tom... Já jsem si zapnul ten sunshine, sice se tráva nehýbe a... Počkej, já zkusím rychle ten sezuke, ten je tak... Jo, sezuke je fajn. Vidíte, sice se to nehýbe, ale... Skoro skočil dole, robíš si jasná. Ty jsi skočil dolů. Skoro. Tak to se máš dělat. Takže já mám jabko, Fedr, poliskoty. A jdu... Asi musíš hádat kam jdu. Mám tu sekírku. Hej, ale kdyby si měl ty luk a já měl sekírku. Ty máš to, co máš? No. Tak příští rán můžeme udělat jednoduchou věc, víš jakou. Ty si dáš luk a já si dám sekírku a že prostě... Ne. Tak to asi nepůjde, protože vlastně ty se nedostaneš tam kam já. Spamuje. To spamuje. O kámo, mě teď úplně nějaký drak úplně zkosil celý zadek skoro. Ja si to tu akože dávam. Oni vám tam hádžu tam tie žlté. Wow. Ne! Ne! Super, ja si to ešte dávam. No tak já tady teď čekám a koupím si zase jablíčko a bodky. No, takže to asi nebude posledná hra. No tak tohle bude poslední nejspíš. Keď si dám teleportéra, nechám chtěl, ale ten jen pro VIP. A je to No, dobrý. tak já si dám lukára a teda zkusím se dostat na nějaký místo. Já si zkusím na ty sunshine shadery na tomhle. OK, ja skočím dole, aby sme si zahrali obidvaja. Geronimo, tak ja skočím dole, hej, a ona ma to práve vtedy bugne. Tak to je múdrosť. OK. Larry, pojď. Kytlu. Ne? Tak pojď. Pojď na tento blok. A skakaj. Ne. Ty jsi byl na jiný, skakaj. Ne! Tak na tom, stůj na ně, skákaj. Ja neviem, kde ťa to portlo. Dúfam, že ma to portne takisto. Kam tě to pošlo? Jo. Super. Jo. Hej, kone, ja chcem koňa. Ja som na koňovi. Nie, Jerry, ty si taký, nezabij mi ho. Jdeme zabít jemu koně. OK, ja mu môžem. A už zabijeme aj druhému koňa. On taky zabíjí koně. Budú hamburgery, ešte tohoto. Hej, to má dievča, toho musíme zabiť. Tak, on si na něj sedl. Hej, Jerry, poď dostupni. Já tam nebudu skákat. Ja vlastne nejď, pretože ty to neskočíš, ani ja tam radšej ne... Robíš si sám. Nie. Já tě vidím. Ja mám našťastie tú sekerku, takže ja tam vyskočím. Uvidíme, či to doskočí. Já jsem Doskočilo to. Ja som za tebou. No ja mám 3 hápka, a neviem, kde som to nabral. Já jdu na ostrov Jablě. A nejdem. Já jsem na jablečnom ostrovu. Je tam ten otvor. Ja využívam jednej taktiky. Já musím přemýšlet. Tady nebudu, protože jestli víš, no tak čím víc je lidí na nějakém místě, no tak
Tím víc draků tam letí, takže já budu kempit tady. Takhle. Kempit na dobré pozici. Já budu tady... Hej, ináč ty si pri mne. Kde jsi? Tu som, na rebríku. On shiftuje. Ja som vnútri budovy a ti len vidíme nohu. A blízko mňa si. Nemám. A tady někdo skočil dolů. A... Kempy. Práve ich tu dvoch zobral. Fly. A už nemá fly. Aha. No, tak ale už je nás tu iba 8, tak to dohrám. No tak to zkus dohrát, já tě Aha, tak ja som spadol nakoniec, pretože som prestal držať shift. Takže já si dám sekírku. Tak ešte jeden. Nie, budeme proste hrať do vytrval. Alebo to rozdelíme na 2 diely. Může. OK. Takže, no, my toto rozdeľujeme na 2 diely. A teraz? Možná. Tak No, pojď Clary, lidi, kde jsi? No ja som tu. No choď, ja idem za tebou. Jo, no tak po... Sem. OK. Jump boost. Sme tu? Sme tu, OK. Ale tady... Hej, tak na túto mapu, ak máš žlútostrelca, tam tak si dobre háj. Poď za mnou. Nemám. Poď za mnou, tady to za tebou. Takže já si zase přepnu shadery, abyste aspoň něco mohli vidět. Jdu za tebou. Tak jo, já vím to. Tak poď do tohto. Ne, pojď za mnou, já vím to. Ja idem sem, kde si toto páči. No, to je super. A dokonca sú tu postele, ja spím. Tak, a krásne. Pojď, mám to jablko. A jo, já vlastně mám to jablko. Proč ho ty nepoužívám? Kámo, málem mě zkosil drak. No jeden máš umrel. Ale mě neskosil. Nějaká ti žije. Víš, kde jsem? Jestli tady to podkosí drak, tak jsem pěkný v prdeli. Mám pre vás dobrú správu, keď bude 100 odberateľov a viac, tak Jerry spustí webku. O 2 dní. 100 odberateľov. Jerry. Práve ma tu dobre skosil drak. Já mám absorption. Ne, vypadni! Ne! Drak přímo do mě naboural, to je zumr. A žiješ? Aha. Že zase nás tu iba 8. Jerry, prečo ty furt musíš Do příště se to naučíme a pak se rozloučíme, až to on vyhraje nebo prohraje. A do příště se... Tak vám aspoň zapnem sdielku. Oni to neuvidí. A tak si daj Skype na celú obrazovku. Ale kapitán... Ne, vlastně hej, jasné. Prap natáčí jenom hry, když třeba zapnu internet, tak nikdo ho neuvidí. Tak kde jsi? No ja ešte hrám. Aha, už som dohral. Ešte nie? Ja som sa vydvihol sekerkou naspäť a ostalo mi neuveriteľné jedno hádko. Ty si nekupuješ ty kity. Na čo? Už sme tu len 5. Poď to dám do 3. Už sme iba 4. Wow. Aha, z mě se zase zapla anglická klávesnice. Na mňa robí drak nálet. Ale preletelo ma. Už sme teraz len 3. Stále sme 3. Aha, jajaj. Ja som to trafil. OK, som mŕtvý. Tak, ale skočil som 3. Sem nejdem. No, tak je super.
pojď sem takhle. OK, tak. Jak jsme byli na začátku 3, teď jsme 2. A loučí se Skilla.cz a Larry a Jerry. Budu rád za lajky, odběry a komentáře. A čus. Tak, čus.